Takže jsem ten mobil položila i já a to jsem hodně na to Ondro, tohle dělají srandu. Tohle dělají holky. My se omlouváme. Dobrý večer. Nadar! Neslyším vás! Pojďte všichni! We'll be right back.
Jirkovi, našemu géniovi a hudebnímu mistrovi, který nás dal dohromady na Choceňské Zuš. Tato píseň se jmenuje Noční hra a byla o jednom úchylovi, který chodil do práce. Parkem. Další je jedna z našich novějších, jmenuje se Unreal. Já se radši neladím. Nepatrně. Kdybychom se o tom nebavili ještě předtím. No to tam